Celkem 4 historické stavby musela letos zhodnotit porota, která bude rozhodovat o udělení prestižní ceny Lidová stavba roku. Letos bude Zlínský kraj odměňovat nejlepší rekonstrukce lidových staveb už po 9. Musím říct, že z toho mám velmi dobrý pocit, protože za ta léta se nám nashromáždilo opravdu hodně zdařilých staveb. Těch bylo za 9 let téměř 50. Všechny letos přihlášené historické budovy si odborná porota v čele s radním Zlínského kraje Miroslavem Kašným pečlivě prohlédla a ohodnotila. Objevujeme spoustu pracovitých, snaživých lidí, kteří to naše dědictví, to fyzické dědictví našich otců se snaží zachovávat a je to nádhera, že opravdu se nestarají jenom o ty zdi, o ty střechy, aby tu památku zrekonstruovali, zrestaurovali, ale vždycky se ji snaží dávat podle svých schopností a možností a potřeb i tu vnitřní náplň. Letos čekala porotu cesta do Karolinky a Raďkova. Kandidátem na ocenění je i nové muzeum v Bystřici pod Lopeníkem. Tam v současné době opravují bývalou hospodářskou budovu z druhé poloviny 19. století. Unikátní pohled na precizně udržovanou historickou usedlost nabídla porotcům také nominovaná stavba v Šumicích. Rozhodovat o tom, kdo se nakonec stane vítězem, nebude proto jednoduché. Pravidla jsou totiž přísná. Je nutné, aby ti, kteří se podílejí na obnově a revitalizacích těchto objektů, musí k tomu přistupovat velmi citlivě a to, co se kde na které stavbě odehrává po té pracovní stránce, musí být v jakési harmonii se stavebně historickými hodnotami. O vítězi bude mít porota jasno až příští týden. Vše ale zůstane utajeno do počátku října, kdy se uskuteční oficiální udílení cen. Ty pak osobně předá hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek.